Vodácké tábořiště Cakle u Ústí nad Orlicí opět ožilo dvoudenním festivalem Janouškovo Ústí. Zahájen byl jeho hymnou Písní imaginární hospoda. Letošní ročník byl 39. To je fakt jako úžasný. Jako baví mě to, je to strašně krásný. A ještě navíc v mém rodišti něco takového dělat. Na pódiu se objevil také Jan Řepka a jeho Bicycle Band. Kolovraj prý nejen v písních této hudební sestavy. Jeho členové ho taky používají jako dopravní prostředek při koncertní šňůře. Protože nechcete cestovat na koncert autem. Nechcete, to prostě všichni to dělají, protože si myslí, že to jinak nejde, ale není to žádná zábava. Ale na kole to je zábava. Se skupinou si zahrála a zaspívala Holanďanka Luz. Dokáže skládat v češtině a ještě protože má chvilku čas, tak ještě to napíše i v holandštině. A prostě je naprosto neuvěřitelná. Když tě mám vedle sebe, všechny věci trochu ztrácítíš. Luz už několik let žije v České republice. V roce 2005 jsem se úplně náhodou seznámila se Slováky, se slovenštěmi muzikanty, kteří potřebovali zpěvačku, tak já jsem nějakou dobu jsem cestovala hodně na Slovensko a do Čech. Hvězdou pátečního večera byl zpívající právník Ivo Jahelka. Já jsem prohrabal šuflíky, našel jsem příběh, co mi naposílali lidi jako v minulý době. A byly tam perly úplně fakt, tak jsem na to sednul, asi 12 nových věcí jsem napsal, takže teďka je ohrávám, zkouším to na publiku a pak to možná ještě vydám na jednom CDčku. Učeň jménem Mareček, no absolutní lempl. To byl teda dáreček, on měl na to i štempl. Intelekt byl pominut, příroda tak chtěla, o to více vyvinut na jiné části těla. Moderování si vzalo za své osvědčené duo Slávek Janoušek a František Urbanec, oba statem narození 9.9. Jsme se rozhodli, že jsme souzrozenci. Bydlíme kousek od sebe, Slávek v Nižkovicích a v Kobeřicích u Brna, což je od sebe 7 kilometrů a jsme spolu už 23 let, takhle sousedy. Příští rok oslaví festival Kulatiny. Janoušek s kapelou bude samozřejmě určitě, protože to tak vždycky musí být. A navíc každý rok vždycky něco slavíme a křtíme. Letos křtíme Janoušek 70. Jedno CDčko nese narození nové písně, které Slávek v průběhu let věnoval Františkovi, to druhé živou hudbu. Když vydal to CDčko a donesl mě ho ukázat, tak se málem omdlel, protože jak to byl dlouhý ten koncert, tak se to vyšlo na jedno CDo. V sobotu byly, jako již tradičně, připraveny pro dětské návštěvníky hry, soutěže, písně nebo divadlo. Dospělákům zahrál také Slávek Janoušek s kapelou, dorazil i Robert Křesťan a Druhá tráva.